Tady mám stát, jo? Dobře. Vás nevidím. Tak, dobrý večer, já se jmenuji Petr Kučera a jsem architekt urbanista. Více než kreslit to, co možná bude, mě baví zkoumat to, co bylo a pak o tom vyprávět. Věřím totiž, že kdo zná minulost, lépe pochopí přítomnost a možná ovlivní budoucnost. Tak jako člověk, i každé místo má svoji paměť. Ta je však oproti té lidské mnohem delší, složitější a vrstevnatější. Nejde o tom přitom znát data a jména, jde o to pochopit širší souvislosti, protože nic se neděje izolovaně a vše má své důvody. Takže jde o to pátrat v minulosti a ptát se proč. Já vám svou práci ukážu na příkladu Prahy, města, ve kterém jsem se narodil a které je mým životním, doživotní láskou. Povím vám historii Prahy a to na 200 vteřinách. Je vrstevnatá, na stejných základech, konec konců o tom je i logo Prahy z dílny ateliéry Najbrt. Tohle už je současná vrstva, v té se pohybujeme a je součtem všech vrstev předešlých. Když pátráme po těch předešlých, musíme dobře hledat. Někdy vidíme, někdy méně. Ale když víme, čeho si všímat a co spojovat, začne se nám rozkrývat příběh Prahy. Takže já se nyní pokusím popsat příběh Prahy. Prvním architektem Prahy byla Vltava. Spolu se svými přítoky modelovala Pražskou kotlinu, zahloubila se do Pražské plošiny, vytvořila kaňon a v jednom místě Pražskou kotlinu. Horniny, které nevypreparovala, nebo nepřekonala, tak ty vypreparovala a obtekla. Vznikly hlavní terénní dominanty. Pražská kotlina byla vždy vhodná k osídlení. Dostatek úrodné půdy, hluboké lesy, vodní toky plné ryb a také solidní materiálová základna. Dřevo, hlína, písek, kameny, zkrátka epicentrum českého státu nemohlo vzniknout jinde, než právě zde. Vltava byla také klíčovou dopravní tepnou a překážkou. V místech, kde se dala přebrodit, tam se zbíhaly dálkové obchodní stezky. Nejlepší místo se nacházelo v ohybu Vltavy pod Letenskou skálou, tam, kde ústí potok Brusnice, který mimochodem vymodeloval Hradčanskou ostrožnu. Zde, v délce 200 metrů, vznikla celá síť pražských brodů. Kde se dá řeka přebrodit, se dá utábořit a obchodovat. No a obchod je třeba kontrolovat. Na obou krajích Pražské kotliny vznikly dva knížecí, později královské hrady. Jeden střežil brody a druhý střežil přístup do Prahy od řeky, nebo po řece. V podhradí obou těchto hradů začaly vznikat první kupecké osady. Nejprve vlevo, v kotlině ohraničené prudkými svahy Petřína, Hradčan a Letné. Bylo to místo strategicky ideální, ale prostorově nedostačující, takže se brzy začala zástavba přelívat na pravý břeh, kde postupně vzniklo těžiště celé sídelní aglomerace. Mezi hrady vznikl téměř souvislý pás zástavby na pobřeží, které se říkalo Mezihradí. Sformovalo se velké tržiště, dnešní Staroměstské náměstí a u něj knížecí celnice a nedaleko také první pražský most. Praha se stala centrem mezinárodního obchodu. No a kde je hodně peněz, je třeba ještě více kontroly a také roste riziko útoků. Takže se začaly jednotlivé kupecké osady postupně srůstat v pražská města. Nejdříve na pravém břehu, staré město, havelské město a židovské město, později na levém břehu, menší město a Hradčany. To vše se odehrálo za pouhých 70 let a vývoj završil Karel IV., který se rozmáchl tak velkoryse, že to nemělo v Evropě obdoby. Založil nové město pražské a téměř dvojnásobně rozšířil malou stranu. Vytvořil z pražského souměstí třetí největší město Evropy, hned po Římu a Konstantinopoli, hlavní město koruny české, metropoli svaté říše římské a snad i pomyslný středobod západní křesťanské Evropy. Zkrátka Karel IV. Byl největším developerem Prahy a to hned po Gustavu Husákovi. Jinak, tím to skončilo až v 15. století. Dalších 500 let se Praha nepotřebovala rozšiřovat. Ustálila se její urbanistická struktura, jakýsi gotický hardware, na který všechny ostatní styly jsou pouhým softwarem. Teď ale k architektuře. Tady je také co objevovat. Tohle jsou například novoměstské kostely. Jejich půdorysy velmi zajímavé, ale pro laika příliš ploché, těžko představitelné. Je třeba je převést do podoby modelů. Jakmile dáte třetí rozměr, začnete objevovat nové dimenze poznávání. Nicméně není to jednoduché, protože vypátrat, jak ta či která stavba ve středověku vypadala, není vůbec jednoduché
a chvílema je to nemožné. Musíte domýšlet a zas to nepřehánět. Je to zkrátka detektivka, kterou by asi ani Agatha Christie nenapsala. Ale jakmile ty modely máte, můžete s nimi dělat spoustu věcí. Třeba je převést zpátky na kresby. Ty totiž oproti modelům nejsou tak strohé a chladné. Dokážete v nich vyjádřit pocity, nepravidelnosti, struktury, působení tak, jak je to lidskému vnímání blízké. Takže od kresby k počítači, od počítači ke kresbě. Mimochodem, tohle je nejstarší pohled na Prahu z roku 1493. Jak ale vypadala Praha předtím, když nemáme žádné obrázky? No, je třeba je zkrátka nakreslit. Když se pustíte do jejich kreslení, napřed musíte zvolit stanoviště. A pak do jisté míry budete pokračovat jako sochař. Takže budete odebírat jednotlivé vrstvy minulosti, až se dostanete do té doby, kterou chcete znázornit. No a to je to nejtěžší, protože nejde o to jenom vystihnout stavbu, ale taky širší prostorový kontext a hlavně dobový kontext, atmosféru místa. Když tím vším projdete, cílem je vytvořit fikci, že jste nakreslili to, co jste skutečně před sebou viděli. Takže tady vidíte výsledek oživenou Prahu středověku. Ukázku míst, kterými denně chodíme, tak, jak vypadala. No, a co na závěr říci? Já se teda přiznám, že neumím kreslit ani modelovat. Jediné, co vlastně umím, je pátrat v minulosti, hledat souvislosti a pak o tom mluvit. To je to, co mě živí, to je to, co mě baví, to je to, co mě naplňuje. Takže pokud si máte pamatovat dvě věci, tak je to, že máte pátrat po souvislostech, nemáte se neustále bát, ptát proč a hlavně vědět, že zapálí jenom ten, kdo sám pro něco hoří. Děkuju a přeji hezký zbytek večera.